Tak čus, lidi, vítejte u prvního videa na tomhle kanále. Já se jmenuji Solnička a jdeme na to. Dneska si zadáme Ben and Ed. Tady tu je Ben. On žije Crappy World. Jeden den Ben našel Eda. Toho prvního mrtvýho. Undead, já jsem kokot. Začali být přátelé. Ale pak tady ten debil Hans Chalmers slyšel o nich, tady ten kokot o nich slyšel. A pak je sebral a kidnapnul je. Kurva. Aby je využil jako černocha a bělocha. A pak říká, tady ta nejlepší show, která kdy vznikla. Jmenuje se Undead. Utíkej mrtvý. Takže, já jsem tady. Pojďte na mě. Pojď na moji plášku krásnou. Já jsem krasavec. Musím stát, jak se stává. Normálně, můžu prostě běžet. Můžu otevírat dveře? To asi nemůžu. Já klikem se tady válím, vole. Co je tady? Tady jsou plnoky! Vše by to kurva bylo! OK, tak. On hajluje? Počkej, co? Oni tady hajlujou? Pane bože! Ne, já radši nebudu říkat, co mi to cipuje. Já jsem si vyhrál hlavu, počkej. OK. Pustý, jet. OK, tady dálka má na to candy meat je velice divný. Radši utíkáme. Slow down, místo ranu. Můžu otevírat tady ty? Asi nemůžu, no. Bohužel. Wow! Co to tu máme? Není to na pet. OK, na to serem. Co je tady? Tady jsou naši prachovky. Já nechci. Jich možná chci. Co je tady to, ty vole? Dobrý, Central Crouchu. Počkej, za mnou je lepší věc. Co je tady? Entrance, počkej, tam hodím moji hlavu. Když takhle jsem. Počkej. Tady. Počkej. Tam se nějak musím dostat. Kurva, tak ne. Prej ne. Ano, tady tu už vím. Ale čekej, se fakt zapojím zpátky, tak jo. Hodím to tam! Kurva, jako malý analista jsem ještě dobrý nebyl. Do děr jsem se ještě moc netrefoval. Tak, jsme tady. Máčeme čudlík. Tak, jdeme zpátky a běžíme. Ečky mi trafují, OK. Počkejte. Nesmí zvládnout z toho mikrofonu. OK, tady ty nezešte, tady ty jsou prostě, já jsem to jenom zkoušel tady tu hru a byla velice dobrá, takže jsem si s ní chtěl natočit, takže tady už jde, že jsem tady něco udělal a to je úplně jedno. Protože jsem jí co stále nedohrál, takže jí dohraju sama. Normálně skákej, Hrál jsem ho asi týden na posledně a já se objednou na krouže. Pojď na mě, já jsem přešatý. Normálně jsem tam vykonečil na mě. Měš moc zvol, ty vole. Skáču na mě, tady se jako cajtane. Ukážu vám, budu skákat z té čepele.
Dobrý, pokračujeme dál. Tak ne. Tak ne, prej. Utíkej! Nesmíš, blbý chlap. Uněte! Nechte mě projít! Takhle nějak fungujou Monster. Teda ne Monster, vole, Red Bull. Vyplníte, pojďte do pána, jak tam, pojďte na to dítě, jak tam žere zasraný párky. Pojď, prosím. Já to smíš tráně, abych neměl. Jippie. Enter, dobré. Běž, skoč. A utíkej! Ty vole, a z toho dělám tyhle nějaký finálistů, ty vole, šumte na mě, vole. Nemáš nic. Tak co si dělaj, protože já jsem velký chytrý muž, který umí skákat. A kdyby se neuměl skákat, tak by byl asi v prdeli. Pojď bych byl dead. Utíkej! Normálně jsem nejlepší, jsem na hovno. Zapřište! A ty slepy. Pojďte. OK, jo, jsem máš moc divnej. Pojď, to dokážeš. Ty se bez končetin, ale dokážeš to. Pojď, já ti věřím. Ty Blakeu, vrát se zpátky. Ty zase nemůžu na to, ještě se mě takhle divně podíváš. A já nevím, vole, co si dělám. Asi ti úplně super, já fakt nevím. Tak jo, rozbíj. OK. Vypadá to, je to vůbec nemá cenu to tady rašovat. Bomboklat! Slepice, dej si slepice. Je, to jsem nevěděl. OK. Jsi naprosto hodnu. To má mající mázeč. Jippie! Utíkej! To dokážeš, pojď! Věřím ti! Já ti věřím! Pojď, to dokážeš! Pojď! OK. Jippie! Teď pojďte na mě! Jsem normálně běžím tak rychle, že i Flash by mě nedohnal. Čekaj, ty jsi jako vyčlovat, protože on se udýchal, pojďte na něj, se udýchal úplně. Ne, prosím, solničkou už to nech. Ale ne, já to nechám. Já to krásně podám. Víte, jdu si pro tebe, můj malinký chlapečku, nebo můj kamaráde. Oh, ne! Hlavně, že je tady video! Ok, se nemůžeme, já si to bojím. Utíkáme! Čumte? Jdem na třeku dálej, vole! Tohle, vole! Oni byl třetí! Dobrá, ty si dáme potom. Potom dostane káce. To nevadí, taky stále běhaje. Jsem krásnej, ne? Jippie! Utíkej! Ne, kámo! Pojď, tak si dokážeš! Ty to dokážeš ještě! Já jsem asi fakt. Já nevím, jestli moc se mikrofon zve, nebo ne. Pojď to, dokážeš! Tak to doufám! Ne, já si prdel. Žádný train drop.
vole, sežeru a sabité. Znovu můžeš skákat? Okay. Je to pohodě. Utíkej! Utíkej, pedofile! Utíkej! Pojď! Ty máš, ty se mi nechytí! Kloužím! Já se tady kloužím! Jestli se blížím! Cíli! A kolik... Ne! Okej. To vpíšnu, čím na to? Ale ne, já jsem se posral. Zdračky! Sem! Ukážu vám můj trickshot. 360 noutku. Ne, to se právě nestalo. Ne, to jste neviděli. To skipněte. To se nevidělo. Tum, sahur. Ne, žádný pénu, to neříká, žádný bude. Pojď tam to. Wow. Jepí. Já jsem čempion mistr. Běžím! Ověř, baby, běžím! Zase mrdl mikrofon, co jsem nechtěl. Ne, já to plekavka, nemůžu skákat dolů. Tak můžu. Au. Tak já začal. Jdem se ty čivoč, vole, mě tady kameruješ, vole. Co kamerečku se nám? Tum, sáhu, ne, držu po solničku, to dokážu. Nevěděl se solnička, tak pro nic. Hlavně kladnou mysl, malí děti! Jupi! Nasrát, teď na ně můžu skočit. Tak jo, běžím? Běžíš, vole, jak bych se zaučil, vole, to tak. Co se čapli na tu hlavu? Čemu ty to bylo? Prostě na ní čál, aby to bylo šumno, okej, nebo co ty, vole? Běžím! Já běžím! Čupe? To je můj kamarád Didi! Ne! Rozpil jste se jak malá sračka. Tak jo. Ne! Nepadej už. Nechci tady vyzvula seky. Už jsem vytverkoval, takže... Už nemůžu jít. Ty debile! Takhle tak nikdy nedojde, ty kokot! Jsi kokot. Kámo! Pojď, běžíme! Pojď! Ne! Oh yes! Kámo, tady to ani nefitnu! Já už tady rejžu na třetím levelu. Nejspíš, ne, druhý, víceméně. Jde, že bych si vykastroval ty nohy. Všechno jde si já to nejmu! Ne! Ale
ruky, jak je můžu. Já jsem se možná ty zapisovali, jste na mě hrdí? Doufám, že ne. Stupení backstage zase. Co to kurva? Počkej. A tady se mi schovávají dvě krasovky! Tady je nějaký zasraný klaun. Nemám rád klauny. Ale nedělí. Jíte mají prdělku? Ještě to je moc divný. Radši běž. Tady je díra? Jo je. Takže jo. Proč mi tady nemůžeme být tělo? Buzerant! Jen nalákal píči. Já jsem další dokázal! Když ten buzerant nejseverama je malý dítě. Počkej, musím se na to dát. Everybody loves clowns. Ale! Nemiluji klauny, nemám je rád. Cípky. Jsem zjistil, že tady to nemám rád. Ne,
ty jsi tak špatnej. Tyhle, já bych tě porazil ve Fortniteu. Když nevím. Ještě jednou spavnu a já rozkopu pertenkou a vy už tady to video neuvidíte, protože za ní vám nedostane. Elko. Čum na to. Já se asi pak musím naučit to skákat takhle. Hlavně Ede, vole, na auto skákat, vole, to pak nejde, ty vole. Ta auto pak nejde, vole, proval jsem už toho milion. Pojď tíkej, nebuď posranej. Jak to rychle otočí, jak to rychle vzdal. Oh shit. Jak prdě. Ale čo, on se nedošáhne. Počkej, tady je come on, neskákej, go! Pade, jestli ještě vyskočíš dolů. A tím náš moji hlavu. Teda, ne koba. Báreček. No když já mám koba, dobře. Ale, tady jsem se dostala na nějaký jiný města. Jestli otočí direkci ruky. A to mi nechcete vidět násranýho. Tom, sáhu! Okay. Budu jenom skákat na listě, vole, co děláš? Wow! Ale ne, já tam asi nedojdu. Počkej, tak jo, ukážu vám. Elko! Pojď. A já to tam vandám, vole, čum.
do mě dochod, ale zabiju. Počkej. Tak. Redakce výroky musí jít pomalá. Nerychlá. Elko. Já jsem to Elko. Zbylý zpráva je, že jsem se nerošprcal do sebe. Pojď, ušekni se. Nepotřeš věru se, vole, nečím tak divně. Přišel hlavu. Hlava je vždycky ne, vole, dělám. Hlavu. Jde na to a práci, to všechno je. Za vole, jak to je. To mi nepřijde z toho slavičko, vole. No, ty jsi vysel to. Já jsem si ale extrém. To je nějaký gigačer, ty vole. No jak tím byla. Tum, sahur. Ten najbenej. Yippie. Bum. Ty nespočíš, vole. Tak to tady, vole, jsem tady hovno, vole. Ede, kdo tě učil parkour, rozumím to nebo tak. Čím to? Netoč se, vole, to by si hlavička zatočí, vole. Bítevou asi chodím na parku, já už rád, jinak to je s sebou marní, prostě. Kokot. Maj, čumle. To tam počká. Já, kdo na to letíte? Kdo na to letíte? Jenom na naleta straný ručičky. Kdo na to tak chcíte? No přece já, Solnička. Kdo by na to jiný cípl? Ty jo, lítající ručičky. Ne, prosím, plavne. Kytary. Ale počkej, vole. Jestli já to jsem na ruku a budu se tam dokazovat, že to bude na mě, vole. Skoro jsem začal brečet. Že ta hra má být lehká, všechno i pro děti, no jsem nemá. Když je tady krepa šulený. Tak to musím. Tak to zdechnulená holčička. Já tady tu direkci nemám rád, tatínku, prosím. Hlavníku, tatínku, prosím. Vidíš, vole, vidíš to? Vidíš to, já se to vlečím. Tum, sahur. Aha, co uděláš teď? Šprcko? Ne. Tady se právě nestalo. Tady se vám ani saunu nemůže stát tak. Dobrý. Tam tu direkci se mě možná rád víc, kromě teda tatínku.
se vyplatí, ne? Za tu cenu. Ještě super. Jdeme na to. Jdeme na to. Koupíte to. Jo. Vy to prý nekoupíte. Ne, tak je to v pohodě. Já neumřel. Dám si stále díry od Tommyho Kajuniho. Mjau. Sonička velíčko. Sonička, Já nevím. Vládurus. 3000, pojď. Prošete si ho. Prosím, kupte si ho. Ty mi vole, jsem zasranej TV Twix, vole. Pojďte na to, vole. Prostě máme strašný barák s clownem. Strašně dlouho. To se nestalo. Nikdy se nestalo. I'm looking. Kup si radši Gládorus a nech mě bejt. Pojď, kup si můj produkt. Buy my product. Pojď, já si chci ještě naskočit. Pojď, chci si ještě naskočit. A pojď, ty si ještě naposledy skočit. Tak to si nechci skákat. To chci radši kouzit do toho. To počítalo, Reto, to mě zabíjí! Pane bože, ten clown se nasral! Dobrý, pojď. Ne, ale já to bez tý. Já to bez toho nezvládnu. Pojď. What the fuck? Co se právě stalo? Ne. Ale on nefunguje. Prosím, že mi nekrešla hra. Ne, prosím. Ne. Prostě ne. Prostě ne. To se ale právě nestalo. Mohlo se stát všechno. Ale prostě já toho klauna znovu nebudu zabíjet. Ty vole, proč mě napadalo si rozmixovat hlavu, vole? Prostě jestli chcete vidět pokračování z série, tak tam dejte like, odběr. Jestli chcete, abych tady rageoval, tak nashledanou. Teda, čau, zdravá Sonička.